у Бойко. No mole, my odplaveme, můžete to tam no. Tam je prázek, teď je tam je provázek, tak si tam můžeme držet mačku. Sákáš, mami, na mě. No to jsi v očce. To jedu, vej, ty to je přemo závod. Proč je tam? Tam? Prostřed kolomu jsme, no, minule jsme tady nějak byli, když se potápěli. Co tady chali spát?